Tak ahoj, vítej u nového videa a dneska na téma zvedací postel. Dneska si uděláme takový návod, jak na montáž zvedací postele. Jsou to ty zvedací postele, co já tady dělám na ty navíjecí na tu řídel. A to je nejčastější váš dotaz, když si to od nás koupíte, jestli to zvládnete namontovat. Tak jsem se rozhodl, že vám na to natočím takový videjko, jak se to dělá, abyste měli představu, jak to prostě namontovat. My tady máme postel do Fiata Ducata, myslím, že to je Ducato, je to Ducato. Jinak samozřejmě Citroën, Peugeot je to stejné, ale tenhle ten návod slouží pro úplně jedno, jestli do Fiata nebo do Mercedesa, je to prostě furt stejný postup. Nebo do Iveca a ostatních značek. Tak, jedná se o tuhletu, jak jsme říkali, zvedací postel, která má tuhletu navíjecí tady tyč prostředkem a my si provedeme její usazení do auta. My teda dneska máme trošku nevýhodu, že nám tady přijelo zrovna Ducato, který je jako bus, takže to má udělaný tenhle ten čaloun a my tady nejsme schopní moc jako dobře vidět, kde jsou ty jakoby žebra, do kterých můžeme kotvit, ale i tak se s tím teda budeme muset nějak poprat. My máme výhodu, že zrovna tady někde v těchto místech byla nějaká přišroubaná police, kterou asi taková nějaká, kterou si pán teda vyndal, takže se nám tady obnažily nějaké možnosti kotvení a my toho samozřejmě využijeme. Takže já tady využiju jednu tuhletu díru originál, teď jsem si tady našel díru, nebo vyvrtal díru ještě do kastle, protože si to takhle projedu, takže vím, že tady ještě železo. Vyvrtal jsem si tam díru a my musíme teď nakotvit tyhle ty 4 pásy. Tady já už ho nakotvený mám. Zase jsem využil jedné té díry, jednu jsem si dodělal. Teď jsem si jednu využil, jednu jsem si dodělal. Jediný, co musíte jakoby dbát, je úplně jedno, jak ty pásy dáte od sebe. Tam je dobrý, že když máte 2metrovou postel nebo 190 postel, tak ten pás nesmí od toho zadu být víc jak 30. Jo, ne, že by nám to tu postel nevynášelo, ale potom, když na tu postel vy nalízáte, tak jak se sepřete a lezete na ní, tak by se vám to tady zvedalo. Když to bylo moc velká páka, tak by se to zvedalo. Takže ideální dot nějakých 30 cm max. Takže my si na jednu stranu chytneme pásy, tady je teda postel jenom 160, takže my ty pásy tady budeme mít takhle blíž u sebe, ale když pak půjdete na druhou stranu, tak na druhou stranu my zase nemůžeme využít už těch dír, protože my ty pásy na levé straně a na pravé straně nemůžeme mít proti sobě, protože by se nám na tu tyč navíjeli v jednom místě a my potřebujeme ty pásy mít vyosený. Jo, aby se nám na tu tyč navíjeli jakoby vedle sebe. To znamená, že pokud já tady využiju těch originál dír, nebo tady využiju ty originál díry tady, tak já můžu tady na té straně jít doleva a na druhé straně já od té díry budu muset jít doprava. Problém je, že já na druhé straně vpravo nemám tady pod tím žebro, takže ještě nevím, kam to na druhou stranu umístím, ale každopádně já na tuhletu díru na druhé straně nepoužiju, protože se do ní prostě nedá vejít. Takže tady na tu stranu já už si ty pásy jdu dokotvit, vyvrtám tam samozřejmě díru a dále to dáme na nejtovací matici. Tak, já si tam na nejtovací matku. Jinak používám to na šestky šrouby tam dávám tam teda imbusy s pevností nějakých 10,8, 10,9 nebo kolik tam je, 10,9. A ty 2 šestky šrouby vám to udržejí, jo? Vemte si, že máte vlastně na každém pásu 2 kotvy a s tím by neměl být žádný problém. Tohle máme připravený. Teď si ještě uděláme teda druhou stranu. Tam to bude trošku oříšek, protože, jak jsem říkal,
my tady úplně nevidíme ty kotvící body, takže já si tady budu muset propíchnout a podívat se. Jo, jinak to dělám to prostě tenkou jehlou. Výborně. Takže tady my to můžeme dát, akorát si nejsem úplně jistý. To by bylo málo. My tam máme 8 tony. Tak, my si musíme takhle najít prostě ten plech, no. Protože když máte obnažený auto, tak se vám to samozřejmě bude dělat líp. Když máte jako já čaloun, tak si to musíte najít, ale bohužel jinak to nejde. No, hned to jde líp. Tak. Jo. Tak. No, teď bude trošku oříšek asi, kam dáme ten poslední pás. Protože a poněvadž my ten pás potřebujeme umístit někde. Ideálně někde v těchto místech. Úplně by se mi to líbilo úplně nejvíc. Ale tady, jak vidíte, nic nemám. No, takže mě nezbyde nic jiného, než si to asi rozdělat a podívat se, jak to tam províst. No.
Nic tam není. Nic tam není. Nicméně tadyhle ještě za touhletou konzolí kus plechu je. Tak, já teda mám nakotvený už všechny pásy. Tenhle ten poslední nebyla žádná sranda, protože jak je tady teda ten tapic, tak on je tady sloupek. A tenhle ten tapicíruňk je teda převislej přes ten sloupek, takže jsem ho nakonec musel proříznout, abych se dostal až jako na kov. A je tady teda prořízlej ten tapicíruňk, bohužel jinak to v tomhle autě nešlo, ale pokud vy to budete dávat do holejch kaslí, tak tam tenhle problém nebude. Snažil jsem se to teda vyříznout inteligentně, než to šlo, ale bohužel jinak to nešlo. Takže ten jeden pás je tam teda poslanej jako dovnitř do toho čalounu a my teď vlastně máme všechny ty 4 pásy nachytaný. Zleva, zprava. Jo, tady máme levou stranu, tady máme teda pravou stranu. Ty pásy se nám nepřekrývají, že jsou napravo jsou jinak, nalevo jsou jinak, aby to na tu tyčku šlo. Tak další, co musíme udělat, tak my si tam musíme ještě nakotvit ty vodící šíny. A to zase využiju, udělám to na téhle levé straně. Tady je ta strana rovná, tam není žádný ten prolis jako tady na té straně, tak tady na tu stranu já už nic kotvit nebudu, to už nechám čistě jenom na postel. A na tu levou stranu si teď ještě nakotvíme ty vodící profily. Ty vodící profily, to jsou vlastně takovýhle C profily, kterými si musíme tady zakotvit, po kterých nám ta postel pak bude jezdit. Takže samozřejmě já si využiju těch děr, co už tady máme, ale samozřejmě nemám fixu. Využijeme si tyhle ty díry, co už tady máme. Ty kastly udělaný, takže jednu chytneme tadyhle nahoru na střed a druhou chytneme někde asi dole. Ale já si nejdřív chytnu nahoře a pak si určím, co dál. To bude jedna a ještě musíme mít jednu. Takže tu chytneme zase někde tadyhle. Zkoušíme, jestli tam máme ještě někde nějaký pevný bod. Tak, máme nakotvíno, takže mám tady nakotvený ty kluzný Cčka. A my si teď musíme vlastně nakotvit na ten rám, na tu postel, ty kluzný kameny, což je v těchto dvou místech. Ideální by to bylo teda samozřejmě dát to co nejdál od sebe, aby tam byla co největší páka, ale bohužel mě to tady zase úplně nevychází v tom autě, takže to je takhle blíž, ale i to nám bude stačit, protože když by to tam nebylo vůbec, tak by nám ta postel prostě lítala, takhle se to zafixuje, že ta postel prakticky lítat nebude. Jo, samozřejmě čím dál od sebe rozteče, tím by to bylo lepší, ale my si tady nemůžeme úplně moc vymýšlet, takže i tohle je dobrý. Tak jo. Jinak, co se týká těchto profilů, tak si je nakotvěte jenom nahoře, tady dole si ještě zatím neto, ať vám takhle jezděj. A v momentě, až vy si tu postel, až ji tam dáme teď na ty pásy a vy si ji tam takhle ukotvíte, nebo si jdete do té spodní vejšky, tak si to teprve přikotvíte dolů ke stěně, aby vám to udělalo souosost. Jo, protože pokud byste to kotvili solo, každou teď zvlášť, tak byste určitě nechytli tu souosost a byl by s tím problém. Takže my si tam tu postel půjdeme vložit a ukážeme si, jak tam nakotvíme pásy. Tak, vložíme si tam postel. Ještě ty účka, ty si musíme oddělat, protože já jsem si vlastně přidal ty kameny na tu postel z boku. A teď ty účka tam protáhnu a to si ukážeme.
Takhle si přiděláme ty kluzný Cčka a takhle to máme prostrčený ty kameny tou postelí. Teď my si vlastně řekneme, nebo tu postel si tady vystředíme, aby jsme ji měli od obou okrajů stejnou. To znamená, že si uděláme tuhle mezeru a tuhle mezeru stejnou. Já to na oko vidím, že by to chtělo posunout zpátky. Samozřejmě to ještě proměřím metrem, až odložím kameru. Ale takhle nějak si to vycentrujeme. To samý provedeme tadyhle od té stěny, aby jsme to měli stejně daleko tamhle od té stěny. Což na oko vidím, že by to chtělo lehce posunout. Lehce posunout sem. A tak, tady jsme nějaký 9 cm. Tady jsme taky 9 cm, takže postel máme usazenou. A teď my si tady pod ty svislý Cčka, co nám v tom jezdí ty profily, budeme muset od stěny tady připravit podložku. Zafixujeme to, budeme to fixovat právě dole v této spodní poloze, aby jsme docílili souosos těch šín, aby nám to nikde nedrhlo a nikde se nám to nezadrhávalo v té. Tak, až to tam budeme mít, tak si vezmeme tyhle pásy, dáme si je takhle kolmo dolů a k této trubce tadyhle dolů si to přišroubujeme na 2 texy, ale to si ještě ukážeme. Takže já teď si jdu zrichtovat ty podložky, přitáhnu si tyhle 2 kluzáky ke stěně, takhle s vycentrovanou postelí a pak budeme pokračovat. Tak, já mám hotovo a teď si ještě povíme, jak jsem to dodělal, protože ono to nešlo úplně dobře natáčet, nebylo to vidět. Tadyhle dole jsem udělal takový pomocný rám, abych sepřel tyhle ty lyžiny. Tady jsem si to přidělal ke stěně, ať nám to drží. A pak se vlastně jenom tenhle ten pás zavlíkne kolem téhle tyče a z vrchu se to zajistí 2 šroubama. To samý. Druhá strana, tato strana, co je delší, tak já ji většinou dávám takhle od vrchu. Co je tato kratší, tak ji dávám od spodu, aby to tam tak neplácalo. Zajistíme to 2 texama, každý ten pás. Pak to jednu otáčku navinem a znova to zajistíme naproti zase 2 texama. Takže pak to vypadá takhle, postel je zavěšená, kluzáky nám to vedou a prakticky takovýmhle způsobem my máme nainstalovanou tu zvedací postel. Můžete si to takhle zvednout a naopak zase dát dolů. Ještě vy, co se mě ptáte, jestli ta klika musí být zvenku, nemusí být zvenku, může být zevnitř, je to úplně jedno, na které straně to máte. Vždycky se mi zdá, že se s tím líp manipulujeme zvenku, protože když prakticky vy to můžete furt vozit v téhle poloze na spaní, nemusíte s tím vůbec hejbat, ale když zezadu potřebujete naložit kola, tak si to přizvednete, zase to spustíte zpátky na ty kola, takže víceméně ta obsluha je lepší zezadu než zepředu. Jinak se to z 90% stejně bude vozit v této poloze dole a jenom kvůli nakládání si to vyheverujete třeba vejš nebo dáte níž. Nebo když ho něco potřebujete, tak to dáte pod strop. Když to dáme pod strop, tak nám to prakticky zajede až takhle nahoru pod ten strop. Takže se ten pod to úplně na pohodu dá, co potřebujete. A to je vlastně všechno. Jdu na to hodit madraci, předám to zákazníkovi a pro dnešek je to všechno. Mějte se fajn a vidíme se příště.